Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dneska bylo opět krásné jarní počasí, takže jsem si to užívali. Dnešním hostem Studia Beta je po nějakém čase opět poslanec SPD Jiří Kobza. Vám již velmi dobrý známý, nemá cenu ho dál představovat. Jiří, já tě vítám, přeji ti dobrý večer nebo podvečer a ať se ti nás pořád líbí. Já přeju taky krásný podvečer posluchačům a tobě děkuji za pozvání. Teďka teda ten týden jsem se dočetl, že Evropský parlament podepsal ten migrační pakt. Už předtím to podepsala naše vláda. A tentokrát jsem se divil, že někteří poslanci byli proti tomu, hlavně proto, že v tom migračním paktu, který my jsme podepsali touhle vládou, jo, tak že tam je, že musíme vzít tolik migrantů, kolik nám pošlou, nějaký asi 30 tisíc, ale že musíme za nepřijatého migranta platit obrovské peníze. Jirko, co si o tom myslet? No, já si dovolím být naprosto otevřený, no, řeknu, co si o tom myslím. Kromě pár poslanců našich, kteří teda jednoho našich, který byl proti, tak ti ostatní, kteří byli proti, si totiž uvědomili, že za 2 měsíce necelý jsou volby do Europarlamentu. Ano. A že už by taky jako do toho parlamentního bufetu tam nemuseli jako mít klíče od něj. Jo? Takže teďko prostě najednou všichni otáčej, najednou ti nejskálo přesvědčenější poslanci za pěti koalici najednou začínají mluvit, jak kdyby si chtěli přestoupit do SPD. Jo. A je to čistě podle mýho názoru jenom prostě ziskuchtivost, pokrytectví, prostě nic, ne, jenom prostě hlavně tu židli udržet. Jo. No právě. Takže na tohle to všechno musíme pamatovat, prostě až půjdeme k těm volbám, protože teď samozřejmě my se dostáváme do takové zajímavé fáze, kdy všechno souvisí s těma volbama a teď začíná probíhat prostě po celé Evropě akce, já tomu říkám vlivový akce, vlastně na zpochybnění lídrů nebo výrazných osobností těch alternativních stran, protože ten mainstream chápe, že ten šílený rudozelený monopol moci, který tady byl těch posledních 15-20 let, takže prostě se začíná drolit. Ano, jo? Ano. A to, že naše vláda podepsala ten migrační pakt, to samozřejmě to je zločin, který doufám, že bude jednou po zásluze odměněn, protože všechno to, co jsi říkal, to je samozřejmě pravda. Jo? Oni tam nejsou kvóty, ale píše se tam o tom, oni to celý ty původní kvóty totiž oni přeformulovali, převedli to do jiného jazyka. A jak bylo u těch kvót řečeno, že ti migranti, že se budou přerozdělovat, jo, tak teďko už to vymysleli jinak, dali tomu jiný termín, říkají tomu přesídlování, umsídlung nebo resettlement, a vychází z toho, že chtějí prostě udělat nějaký centrum zahraničí, kde těm migrantům budou dávat doklady a posílat je do Evropy, nejspíš do Německa, a od tamtať je budou přesídlovat do zemí, které, a teď cituju, co si pamatuju teda, nejsou tolik zasažené migrační krizí. A jmenovitě jsou tam uvedeny země střední Evropy. Jo? Takže to tam je. Stejně toho je tak, že když nezaplatíme, musíme zaplatit asi 250 tisíc nebo za kolik za každého odmítnutého. Ano, ano. Ale když ho nebudeme chtít, tak se máme postarat o jeho repatriaci, což je jako poměrně problém, protože ten systém pašování těch migrantů do Evropy je velmi sofistikovaný a jsem díky neziskovkám a řadě právníků, kteří jsou dobře placení právě z těch peněz, které dostávají ty neziskovky, tak oni vědí přesně, co mají dělat, jak se mají chovat, jak mají za sebou zametat, aby nebylo jasný za prvé, odkud pocházejí, aby je nebylo kam vrátit. A za druhý, aby nebylo poznat, z který země vlastně oni do toho do té EU přišli. Jo? Protože oni prostě jsou instruovaní, aby zahodili v oblečení, který má značku, já nevím, chorvatskou třeba, aby zahodili lístky od autobusu, peníze, prostě všechno. Oni zahodí úplně všechno, jenom si nechají mobil. Ano, ano, ano.
A tím pádem podle dublinských pravidel je není kam vypovědět, protože ty je máš vypovědět do té země, ze které za tebou přišli. Hmm. Nebo k tobě přišli. No ale když on tam sedí a mlčí jak pařez a sice tvrdí, že Syřan neumí slovo arabsky a je černý jako boty, ale neumí arabsky a tvrdí, že Syřan, tak prostě on není kam vrátit. Co se týče těch afrických států, zejména, tak oni ani i když se prokáže, že ten člověk je jejich občan, tak oni ho zpátky nechtějí. Oni ho nevemou. Jo? A dokonce byl jeden případ, kdy mělo už odlítat z Paříže, tuším, letadlo s migrantama a ta cílová země v Africe prohlásila, že ho nenechá přistát. Ano, ano, já se na to pamatuju. No, a vychází to z toho, že ti migranti tady v Evropě dostávají poměrně štědré dávky, na které by museli celá rodina pracovat celý rok tam u nich. A z těch dávek oni posílají prostě svým příbuzným domů peníze. A u těch států, které jsou chudí a nemají vlastní nějaký velký příjem, tak tyhle ty peníze od těch migrantů tvoří poměrně značný procento národního důchodu, nemluvě o valutovém důchodu. Hmm. Jo. Takže to je poměrně jako složitá záležitost. A samozřejmě se tam točí obrovský černý peníze, které jsou neskutečně rychlý. Tam se točí daleko rychlejší peníze než ve zbraních, v drogách. Hmm. Jo, prostě tam to jde opravdu jako z ruky do ruky a většinou hotovosti a samozřejmě všechny mafie v tom jedou, protože je to pro ně neskutečný zdroj příjmů. To máš no pravdu. A teďko nás do toho takhle dostávají, protože naše vláda se tam někomu zalíbí nebo jako vtetelí, ale oni potom zůstanou tady a tady budeme mít s nima problémy. Jo? Protože musíš si uvědomit jednu věc, že v Německu samozřejmě a ve Francii my jsme jim trnem v oku, protože u nás pořád ještě holky můžou jít večer do kina a když se v 10, v 11 vrací po ulici, tak se jim nic nestane. A zkus tohle udělat v Paříži nebo Berlíně. Jo? A takže samozřejmě lidi jim to tam dávají sežrat. A oni teda místo, aby si udělali pořádek doma, tak se ten chaos a to nebezpečí snaží exportovat k nám. Aby řekli, hele, oni to mají úplně stejný. Hmm. Jo? Já jsem taky takže to je to, co já si myslím o celém migračním dílu a o celém tom podvodu a humbuku, který je s tím spojený. A musím říct ještě jednu věc, která s tím taky souvisí. Oni furt argumentují s tím, že migraci musíme mít, protože vymíráme. Jenomže, jak si dobře vzpomínáš, teďko probíhá velký jednání o penzijní reformě. A penzijní reforma podle závěrů velmi rozumných a velmi logických potučkový komise má být právě propopulační. Jo, protože je průběžný systém, to znamená, ty, abys měl důchod, tak musíš mít děti, aby si vytvořil plátce svýho důchodu. Jo? A je to asi dvě celý něco dítěte na ženu, aby to fungovalo. Jo? Ale v momentě, kdy ten důchod, ta důchodová reforma prostě tohle nezohledňuje, tak samozřejmě ten důchod zatěžuje ten státní rozpočet a pak jim dáváš ten argument, ano, je nás pořád čím dál tím míň, protože lidi umírají, protože nemají děti, tak musíme přivést Afričany nebo Araby nebo já nevím koho. Jo? A přitom to funguje, jako tam je největší problém u té důchodové reformy v tom, že to, jak to navrhla ta Potučková komise s inženýrem Patou, jo? Tak to vypadalo tak, že prostě člověk pracuje a má nějaký odvody, sociálku, daně a tak dále. Jo? Máš dítě, dostaneš na ty odvody slevu, plus dostaneš dětský přídavek. Máš další dítě, zase máš slevu na daních. Jo? Takže ono je to postavený tak, že ne, že jako máš 40, no, 4 děti, 5 dětí, 6 dětí, dostáváš přídavky a nechodíš do práce. To ne, takhle to nefunguje. To funguje tak, že prostě za ty děti ty dostáváš slevu na daních z příjmu. To znamená, ty musíš chodit do práce ještě, aby se ti to vyplatilo. Ano, aby si měl z čeho tu slevu získat, ano. Ano, aby si k té mzdě mohl mít ještě ty přídavky. Jo? A problém je ten, že k tomu všemu stačí prostě jedna dáma u počítače a všechno běží přes státní rozpočet. Tam nejsou žádný fondy, žádný banky, žádný obslužný náklady, nedá se to vytunelovat, ukrást, zbankrotovat, jo, protože furt je to jenom číslo v počítači, jo, rozumíš mi? Ano, rozumím. Jo? Ano. A
tohle ale samozřejmě nemůže projít, protože já jsem si všimnul za tu dobu, co jsem v politice, nebo ještě předtím, když jsem se vztekal tady, že tady vlastně nemá šanci projít nic, co se nedá ukrást. Ano. A v momentě, kdy prostě jako důchodová reforma je navržena tak, že se nedá ukrást, tak samozřejmě bez šancí na to, aby prošla. Protože na tom nevydělají fondy, nevydělají na tom banky, nevydělají na tom různí finančníci soukromí, kteří si tam udělají nějaký šméčka okolo toho a pak to celý zbankrotujou a fondy zmizejí s penězma, který si tam lidi dají do toho. Jo? Proto já jsem velký nepřítel těch různých třetích, čtvrtých, pátých pilířů, protože když to veme školem a kolem, vzhledem k inflaci, která tady je, tak jako šetřit si jako do nějakého fondu bez toho, že tam bude nějakým způsobem to zabezpečený, že to bude garantovat stát třeba. Ale že bude garantovat i to, že prostě to bude valorizovaný podle inflace, ne jako teďko naše slavná vláda prostě obrala důchodce o valorizace. Tak to potom je zase jenom způsob, jak vytáhnout z lidí peníze a v určitém momentu je o ty peníze připravit. To není nic jiného. No. A celý migrační díl, který je na to, bych to řekl, navázaný tady s tím, tak v podstatě tam to do sebe zapadá jak uzubený kola v převodovce. Já se, Mirko, vracím se k té migraci. Čet tenhle ten týden, že byl odhalen ukrajinský gang, asi 6 lidí, který vydělali šílený peníze, miliony, převážením těch migrantů z Balkánu sem do České republiky. Tady je vypouštěli tajně. A oni se potom dostávali jakoby z Schengenu bez kontrol hranic do Německa, kam původně směřovali a někteří zůstali i tady. Jo, takže to je jenom na doplnění toho, že ty gangy tady jsou a byli tady i u nás v České republice, jo, ale byli to Ukrajinci. No, na téhle informaci mě překvapuje ta věc, že zatím odhalili jenom jeden tenhle gang. Protože těch musí být určitě jako hodně. Ano. A já už jsem několikrát poukazoval na zajímavou okolnost, že Němci začali kontrolovat svoje východní hranice, ale jenom směrem od nás. A už je nekontrolují směrem od nich k nám. No jistě. Jo, a přitom zatím, co se tady děli nějaký trestný činy a takový, tak v drtivé většině to byli lidi, kteří přišli právě z Německa. A druhá věc, já jsem se taky dočetl, jak furt ten věc, hlavně Italové řvou, že Česká republika má nejmíň migrantů a nemá žádné migranty a oni jsou tam přeplnění, ale Česká republika na počet obyvatel má největší procento ano. Migrantů z Ukrajiny. Na počet máme obyvatel. Největší procento migrantů vůbec. Vždyť je tady 1 200 000 migrantů, o kterých se ví, kteří jsou tady legálně. Ano, a teď je otázka, kolik jich tady je nelegálně. A my jako 10milionový národ, proboha, kolik jich tady máme mít? Jo. Italové tam mají asi 1 000 000 těch migrantů. Taky. No. Ale kolik je Italů a kolik je nás? No právě. Italů je asi žádným 60 milionů nebo 50. No, takže ono jako je to sice hezký, protože mají tam oblasti, kde se ti migranti koncentrují a kde prostě večer jako není možný vyjít na ulici, jo, ale s tím nemají Češi nic společného. A navíc, jako přiznejme si, že Italové si to vykoledovali, protože to byla ta jejich zelená vláda, která tam ty migranty začala tahat. Ano, přesně. No, oni byli, který chtěli zavřít Salviniho za to, že chtěl zavřít přístavy. Ano, ano, migranty, ano, ano. Jo? Tak jako nezlob se na mě, jako to prostě mě hlava nebere tu logiku, že oni prostě berou migranty hlava nehlava. A pak říkají, my jich tady máme moc, musíte si taky nějaký vzít. No nemusíme. A další věc, Jirko, jak oni řvou, že i ty naši vládní představitelé, včetně prezidenta, že kdybychom neměli migranty, takže na nás nemá kdo dělat. Ale já jsem se přečetl, že jenom 17% migrantů v Německu, všeobecných migrantů, jo, odkudkoliv, pracuje. Ten zbytek je na dávkách a nepracuje. Jo? To znamená, že no, to taky, není pravda, že oni... Vladimíre, ty si musíš uvědomit, ale otázka je,
že by tady neměl kdo pracovat, ale pro koho? No. Jako tady nejvíc migrantů pracuje pro ty korporace v těch montovnách a v těch logistických centrech. Jo? To znamená, cizinci pracují pro cizince, kteří ty zisky, které tady dělají, potom tunelují do zahraničí. Ano, vina vyvážejí ven. Jo? To znamená, že v podstatě, když tady nebudou migranti, tak nebude mít kdo dělat pro ty korporace. Bude potřeba pracovních sil, no a oni budou muset přidat na platech. Jo, což samozřejmě taky neradi slyšet, protože zatím je to takový, říkají, tobě se nelíbí 12 tisíc, no tak tam sedí nějaký Mongol nebo Ukrajinec, nebo já nevím kdo, a ten to veme místo tebe. Jo? No, to je to, oni právě ti migranti umožňují těm žralokům, kteří to tady drancují prostě už od Havla, no, tak umožňují prostě, aby tady skutečně odírali naše vlastní lidi a drželi ty mzdy na tak nízký úrovni, jak je držej. Teď máme západní ceny a třetinové platy. Mnohdy máme vyšší ceny. Já jsem zase nedávno četl na Novinkách, že si udělali Seznam zprávy si udělali kontrolní nákup v Německu. A pan profesor jel pro Nutelu. V Polsku, no to ten tam byl sám. A opravdu jsou tam některé za prvé kvalitnější ty potraviny a za druhé jsou tam i fiskálně nižší, to znamená v přepočtu na naše koruny z eura, tak je to tam lacinější než u nás a to my máme třetinový mzdy, jo, tak to je vidět, že my jsme kolonie a kolonie se záměrně udržují v bídě. Prosím tě, já ti řeknu příklad, jak funguje koloniální ekonomika. Jo? Ta funguje tak, že v kolonii se něco vyrobí, levně se to vyveze do zahraničí a pak se to tam tak draho kupuje. Zpátky. Klasický případ České republiky, elektrický proud. Tady se levně vyrobí, vyveze se na Lipskou burzu a tam teď se za draho kupuje rovnitř. Tak, jo? A další věc. To je přesně ono, ano, elektrika je, to je, ale ono to je i v tom, já jsem se nedávno potřeboval se koupit nějaký nábytek. A teď já jsem viděl už na vlastní oči, kolik vlaků jezdilo do Rakouska z dřeva. Jo? No. A najednou já jsem tam viděl ten nábytek nějaký, on byl z Rakouska. Jo? No. V tom Jisku, nebo jak se to jmenuje všechno. Takže my tam dovedeme za pár fuchníků naše dřevo. Oni ho vyrobějí a zadraho nám prodávají ten nábytek. To je přesně opak toho, co říkal Havel, že bychom neměli dělat, jo? A děláme to. No a pak je otázka, kdo zaplatil Bursíka a ty další prostě, aby tady rozšířili toho kůrovce, aby to dřevo bylo co nejlevnější. Ano. Jo. To taky bylo takový. Jo, navíc, co se týče toho... Slyšíme se? Slyšíme. Co se týče... Já nevím, když jsi mě neslyšel. Teď ne, teď chvilinku byl výpadek. Aha. Co se týče těch cizinců, tak jsem si zase včera přečetl na mainstreamu, že nejhorší situace na tom jsou lidi v Mladé Boleslavi, protože tam jsou lidi, kteří nemají práci, chtěli by v té Škodovce dělat, ale oni je tam nevemou, protože tam jsou Ukrajinci, Poláci, Moldavani, jo, a tyhle ty, no protože za ně se neplatí odvody, oni jsou tam na agenturní smlouvy. Ano. Jo, takže naši lidi nemají práci, no a navíc ještě, tam jsem četl tu diskuzi, tam ty lidi říkali, že Mladá Boleslav byla dřív takový poklidný město, já ji znám taky. A Plzeň taky, že jo? No, Plzeň taky, a teď je tam ostrach jít odpoledne nejen a večer už vůbec ne. No. Jo, takže tohle to všechno nám, tahle ta vláda a vůbec tyhle ty vlády připravujou, jo. No, takový český Tombstone. Jo. No. Divokýho západu. Takže já nevím, jak se tomu bránit, ale pokud se lidi nezmátořej, tak se tady nic nezmění. A teď se právě, to je přechod k těm volbám, jo. No. Máš naprostou pravdu, že se začíná dehonestovat lídři těch pronárodních stran před těma evropskýma volbama, protože teďka je ohromná akce v Německu i u nás proti Bystroňovi. Prosím tě, co se týče Petra, tak dostal jsem teďko zprávu z Durinský AFD,
z jeho vedení, že vlastně byl zproštěn toho obvinění, že to ani nešlo u soudu, že prostě byl jenom nějaký výslech, podal vysvětlení a schodili to ze stolu. Jo. Konec konců nemusíme chodit daleko. Ne, já jsem měl to samý na krku vlastně kvůli tomu statusu, kdy jsem vyjádřil pochybnosti nad tím, co se vlastně děje na filozofické fakultě, kdy následovalo trestní oznámení, které na mě podala rektorka, buď z toho důvodu, aby odvedla pozornost, že ona je vlastně za to zodpovědná, co se tam děje, anebo i z toho důvodu, že v té době ještě nebylo jasné, jestli budu nebo nebudu kandidovat do Evropského parlamentu, tak aby mě pro jistotu prostě stačili poplivat a dostat do povědomí prostě, že největší vyvrhel je Kobza. Což bylo docela zajímavé, protože to byla akce, která byla naprosto koordinovaná. Že to šlo nejenom přes sociální sítě, přes nějaký trolí farmy a různý aktivisty, ale šlo to i přes, jako řekl bych, veřejný servery, Novinky, Reflex, iDnes a takovýhle. Až po veřejnoprávní média, Česká televize, Český rozhlas, jo, Prima. A dokonce to bylo koordinovaný tak, že jeden moment, já nevím, kdy už to bylo, 14. ledna nebo kdy, už se nespomínám přesně, Václav Moravec tam vznesl otázku, jestli by Kobza neměl složit mandát poslanecký, kvůli tomu, co napsal teda o té filozofické fakultě. A ve stejný moment, stejnou otázku, vznesla Tománková na Primě. Yeah. A ve stejný moment stejnou otázku řešili na Českém rozhlasu. Tak mi nevykládej, že tohle je náhoda. Přesně tak, to bylo koordinovaný. No. Jinak no. Máme... Samozřejmě je zajímavý, že prostě paní rektorka, která má za sebou právnickou fakultu a ze 7. ledna tady bylo vyjádření nejvyššího státního zástupce doktora Stříže o tom, že prostě to, co jsem napsal, že nemá skutkovou podstatu trestního činu a navíc, že máme svobodu slova. To je ještě takový naivní přístup, teda musím říct k svobodě slova. Ano, jo. A že teda jako to není podstatný, ta přesto všechno prostě to tlačila, aby to prošlo. Jo. Já vím, takže no. Teďkon, a to, co se děje teď, že teď probíhají soudy ještě proti AFD, že AFD je extremistická strana a já nevím jaká, jak se snaží prostě AFD dehonestovat a poplivat a zpochybnit právě proto, že ona nabírá lidi a nabírá sílu a lidi začínají vidět, že prostě ti rudozelení piráti vedou prostě tu Evropu do pekel. Ano, jo. Ano. No teďka nedávno proběhl soud, Tomio tam byl, kdy se musí ministerstvo vnitra omluvit SPD za to, že v té výroční zprávě v roce 21, myslím, napsala, že se jedná... 22. Že se jedná ve obou zprávách to bylo. Ve obou. Že se jedná o extremistickou, pravicově extremistickou stranu. No. A soud dal pro Prahu 7, ten týž soud, kde soudili i mě za tu Katyň a odsoudili, tak rozhodl, že se musí ministerstvo vnitra SPD omluvit, ale četl jsem vyjádření Rakušana, který řekl, že si počká těch 30 dní na to vyhodnocení toho rozsudku a že pravděpodobně se budou odvolávat, viď? No, prosím tě, předminulý týden jsem byl na Primě, kde proti mě seděl europoslanec Peksa, který vypadal, že je lehce sjetej nebo těžce, já nevím. To je pirát. Jenom pirát, no, to... a Vondra. No a Peksa tam začal vykřikovat, že jsme fašisti a že mě platí Putin a SPD si platí Putin a takovýhle záležitosti. Bylo vidět, že je hodně utržený teda od reality. A jsem tak na něj koukal, jsem si říkal, co asi bude povídat, až mu dojdou lajny. já hlavně doufám, že a druhá europirátka, která tam byla, že jo, tak ta zase se tam dostala, jak seděla na stole, hrála na ukulele a řvala o tom, že chce drogu snů. Jo. Tak jako když se tam lidi volejí takovýhle zástupce, no tak pak ať se nedivěj, že na ně prostě z té Evropy padá migrace, padá na ně Green Deal, padají na ně různý finanční bariéry a bloky, které nakonec skončí tak, že prostě my platíme půlce Evropy z toho, co se tady vyrobí a nezůstává tady nic. Nic, no. Opravdu jsme jako
kolonie. Ano, jsme kolonie. Teďko, no, a teďko samozřejmě je v Aspenu poplach, jo, protože když bylo druhý kolo prezidentských voleb na Slovensku, tak já jsem poslal na Facebook status, že tolik prodloužených tváří jsem neviděl v televizi od té doby, co umřel Brežněv, anebo co zvolili Trumpa. Jo. Ano. A tak samozřejmě teď se děsej, protože je před volbama v Rakousku, je před volbama v Německu, před volbama do Evropského parlamentu, ale hlavně je před volbama v Americe prezidentskými. Ano, ano, ano. A mě se teďko ptali z Českého rozhlasu nedávno, teda nedávno, je to asi hodina a půl, jo. A jestli bych zhodnotil, že Fiala jede za prezidentem a že bude přijatý a že půjde do oválný pracovny a takový, no. Tak já jsem přemýšlel, jak mám zhodnotit cestu místního satrapy se svým vládcem, jo. Ano. A tak jsem řekl, že prostě si myslím, že to je díky tomu, že prostě naše vláda nakoupila ty předražený F-35 a že jako bylo dost divný, kdyby po takovém nákupu ho nepřijal, za prvé. Ano, ano. A za druhý, že to beru prostě ze strany Bidena jako součást jeho volební kampaně proti Trumpovi, aby ukazoval, jak za ním prostě stojí zástup satrapů z různých zemí a prostě líbají mu prsten. No tak. Řekl jsem to trochu diplomaticky, neřekl jsem to takhle natvrdo, jako to říkám tady. Ono, náš Zdeněk Chytrá ze studia Berlin byl, on byl místopředseda ty tradiční rodiny, už se toho vzdal kvůli pracovnímu nasazení a tak byl pozvaný do Navalný shromáždění, vystupoval Navalným shromážděním v New Yorku, ale to, co je důležitý, tak chodil potom v New Yorku, prohlížel si to a říkal, New York je trumpovský, všude visí Trump. Tady se o tom nepíše, nemluví, ale celý New York je oblepený Trumpama. Jo, že se nemluví o Trumpovi tady u nás. Vladimír, ale všimnul si, že se nemluví o tom, co se děje na mexicko-texických hranicích. Jo. Vůbec se o tom nemluví, ano. Ani slovo o tom. Ale co je ještě zajímavější, ani slovo o tom, co se děje v Bruselu. Mě o tam teď přijel kamarád teďko nedávno. A říkal, člověče, Brusel, to je normálně obležený město. Tam jsou barikády, osnatý dráty, slznej plyn, srážky na ulicích a takový. Tam prostě jako probíhá totální chaos. Ale u nás nic, ano. Nic. No. A že to je díky právě tomu rudozelenému marasmu, který si tam lidi navolili, to už taky nikdo neřekne. A samozřejmě tak to je pochopitelný, že jo? Protože většina těch šéfredaktorů tuší, že v momentě, kdy se to tady otočí, takže budou muset jít dělat něco užitečného. No a to oni neumějí. A to neumějí, což bude problém. Jo? Jirko, co říkáš na to, že v současné době je Petr Pavel v Litvě, kde se jedná o tom projektu Trojmoří, a který oživil, bohužel ho oživil Donald Tusk, ale že tam jdou podepsat Česká republika s Ukrajinou, s Volodymyrem Zelenským, který tam je taky, tak jdou podepsat tu smlouvu o spolupráci, že a ta spolupráce má údajně, jak jsem se dočetl v novinách, tak myslím, že na IDESu to psali, že to znamená, že se tam budou pravidelně dodávat ty 155mm granáty, bude se tam přesouvat některá výroba od nás přímo na Ukrajinu, aby to nemuseli dovážet, my to budeme platit, ale oni si to tam budou dělat. Jo. A vůbec ten, co říkáš na ten nesmyslný systém, on to původně to byl americký projekt, jo, to Trojmoří, aby se udělal kordon sanitér mezi Evropou a Ruskem, ale teďka to oživil právě ten Tusk a já to považuji za naprostý nesmysl. Já si myslím, že s ohledem na vývoj, který bude v Evropě, to nesmysl je. To, že Tusk je utržený od reality, protože je zahleděný příliš do nenávisti vůči Rusku a podlézavosti vůči Americe a že si hraje na místního evropského hegemona, je sice hezká záležitost, ale tady je druhý projekt, který stojí proti tomu a to je projekt Viktora Orbána o tom
svazu suverenistů, který má zahrnovat vlastně takovou, řekl bych, spojenectví států střední Evropy, které ještě zůstaly evropské. To bych chtěl zdůraznit. A to znamená, teď v tento moment je to Maďarsko, Slovensko, Srbsko a Rakousko. No a předpokládám, že za ten necelý rok a půl tam přibude i Česko. Já taky doufám. Ale fakt je zase na druhou stranu, že tahle vláda má ještě rok a půl na to, aby zničila, na co sáhne. A rád bych připomenul lidem, že až začnou chodit odvodový komise, aby si uvědomili, koho volili. Jo? Tak, ano. Jinak tenhle ten projekt, ono se to už o tom taky hovoří delší dobu, takže by to mělo být takový ten částečný austrijský prostor. No, ono to v podstatě je kopíruje bázi to bývalého Rakouska. Ano, přesně tak, ano. Kopíruje to mapu. To znamená, není to na bázi panslavismu, ale je to na bázi společných konzervativních hodnot středoevropských států a národů. Jo, protože jsou tam Maďaři, jsou tam Rakušani, jsou tam Slovani, jo, a je dost možný, že potom k tomu začne připadávat další státy, zejména z Balkánu. Je otázka, co bude s Chorvatskem, co bude s Republikou Srbskou, z Bosny a Hercegoviny, Bulharsko, Rumunsko. To jsou všechno prostě záležitosti, které tady budou. A já, ty znáš ten můj názor, že vlastně střední a jižní Evropa je to poslední evropské, co z Evropy ještě zůstalo. Protože ty chalifáty, které jsou na západ od Krušných hor, to už dávno evropské nejsou. Ano, nejsou. Je to vidět na přípravě olympiády. Ale no a to bude ještě mazec, že jo, s olympiádou. No to bude mazec. No. Jirko, to se k tomu ještě dostaneme jako někdy příště. Chodem k té olympiádě ještě jednu větu. Už zase přišlo z Islámského státu prostě příkaz k útoku na fotbalový stadion a na sportoviště, kde je hodně lidí. Ano, přesně, já taky jsem četl. Ty jsi tam zmínil právě do toho spolku suverénních států Rumunsko. Ale Rumunsko má teďka vládu, která tam nechala do Konstance, do Konstancie, abych byl přesný, to je přístav černomořský, nechala Američani začít budovat největší základnu v Evropě vůbec. Má tam tak když přišli o Krym, tak něco na tom Černém moři chtějí postavit. No, to je docela logické. Ale já mluvím teďka, že jim to Rumuni odsouhlasili. Přesně ta otázka, co za to, že jo? No, proč ty Rumuni? Bulhaři to odmítli, protože tam se vyměnila vláda, že jo? Ale tady to Rumunsko... Konec konců, oni, zase ten Peksa, že jo, na té prémě tam vykřikoval, že nás platí Putin, ale... Vůbec mu nevadilo, že jeho platí Soros, že jo? A teď je otázka, co bude dál, protože je můj názor, podle všech analýz a prognóz, který jsem si dělal, že samozřejmě teď už probíhá volební kampaň v Americe, začíná probíhat, nebo probíhá, a je můj názor, že v podstatě je jedno, kdo vyhraje v Americe. Protože ta druhá půlka, při tom, jak hluboce rozdělená je americká společnost, tak ta druhá půlka se s tím nesmíří. Jo? Tam to nemusí dopadnout dobře. A teď je otázka samozřejmě, co bude nejenom v zimě letos, ale hlavně na jaře příští rok, kdyby nový prezident měl nastoupit vlastně do Bílého domu. Co bude? Jo, a proto já jsem psal už jako v souvislosti i s tím, co se dělo na mexicko-texaské hranici, kdy vlastně tam byla nasazená Národní garda a ostatní republikánští guvernéři tam posílali svoje oddíly na posílení této gardy, ale současně federálové už tam vezli vlaky s tankama, s obrněnýma vozama. Proto já jsem napsal ten článek, vlastně, který se jmenoval Kdo první vystřelí na Fort Sumter. To byla taková reminiscence vlastně toho prvního výstřelu, který zahájil občanskou válku v Americe v roce 1861. Ano, vím. A teď je otázka samozřejmě, co bude, protože je dost možný, že ty americké síly, které jsou po světě, že je začnou stahovat domů, že je budou potřebovat doma. No, jo? Tak na ty mexicko-americké hranici to je veselý už delší dobu.
Já si pamatuju, že... No musí to být veselý, když o tom naše média mlčejí. No. Protože Biden tam, Trump tam začal stavět tu zeď, strašně dlouhou, velmi vysokou. No. Biden řekl, že se to nebude stavět, ale já jsem se potom dověděl z teda popravdě z těch amerických alternativních webů, že se vůbec nezbourala ta zeď a naopak, že se rozšiřuje, jo. Protože no, prodlužuje spíš, než rozšiřuje. Ne, rozšiřuje, prodlužuje, správně, ano, prodlužuje. No. Ale to, co jsem viděl, než mě teda uřízli satelit, tak bylo zajímavé, že prostě ten Abbott to stavěl, takže tam nechal naskládat kontejnery velký. Jo, podél té hranice a na ně dal prostě pletence želitkovýho drátu. No. Takže to bylo takový jako docela zajímavý, protože to jsou věci, které se staví hodně rychle, ale když už jsme teda pořád u té migrace, mám opravdu jako zprávy z Maďarska, jak migranti tam prostě narušujou tu zeď, kterou postavili Maďaři. Ano. Jak to normálně prořezávají, prostříhávají se ven. Ale co je hůř, že prostě už dostávám informace, že tam dochází k ozbrojeným střetům. Taky jsem to někde četl, ano, že tam byla přestřelka s pohraničníky maďarskými. No, takže ono je sice hezký tady, že na jednu stranu podepisujou migrační díl, no. Ale místo toho měli poslat, já nevím, 200 pohraničníků nebo 200 našich vojáků, aby pomohli Maďarům hlídat tu hranici, protože já když jsem před 2-3 lety navrhoval Viktora Orbána vlastně, aby dostal bílého lva první třídy, tak jsem to zdůvodňoval právě tím, že nejenom, že když byl covid, tak nám Maďaři jako jediný poskytli 150 dýchacích přístrojů, ale především, že hlídají naši jižní hranici. Jo. A já jsem se tam byl podívat, když jsem ještě byl teda v Radě Evropy a v Evropském výboru, než jsem hodil ty Memlansovi na hlavu zelený úděl a pak už nejsem teda v Evropském výboru, tak ti Maďaři ty hranice skutečně jako mají zabezpečený dobře, ale aby to fungovalo, aby se zabránilo tomu, že se tam budou prostě ti migranti prořezávat, probourávat těma hranicema, tak to tam musí být hlídaný, protože všechny překážky jsou na nic, když je nehlídáš. Přesně tak, ano. No a taky se o tom nemluví, co se děje tam. Jo, a teďko otázka je, co bude vzhledem k migraci v Chorvatsku, co bude v Bosně a Hercegovině, co bude v Albánii, v Severní Makedonii. Jo? Tam prostě to je přetopený kotel. Otázka tak je, jak se zachová Erdogan, protože ten teďka prohrál komunální volby. Jo, a je velice naštvaný a on tam drží asi 3 miliony těch migrantů. Proto mu Evropa platí ty peníze, ty odpustky veliký, za to, že je sem nepustí. No, najednou, tak, ale... Podívej se, jak to bylo, když zautočil Hamas vlastně a vyvraždil ten izraelský večírek, který v tom... u pásma Gazy. Schulz, kancléř, vystartoval, měl tu čepičku židovskou a prostě musíme hájit prostě Izrael, podporovat Izrael a takový. Během 24 hodin otočil o 180 stupňů. Zřejmě mu někdo připomněl, že tam má 8% muslimů, který mají volební právo. A najednou začal vykřikovat, musíme chránit palestinské civilisty. Ano. Jo. A co je zajímavé, Jiří, ještě takhle, jedna věc. No. V Německu a vůbec v západní Evropě teďko se rozvinula vlna antisemitismu. Protože německá nějaká televizní pracovnice řekla, nekupujte od Židů žádný zboží, ignorujte Izrael. Jo, oni sice vyhodili, já si myslím, že už měla zajištěné místo v nějaký soukromý stanici. Jo, neziskovce možná. Nebo v neziskovce. Ale každopádně se to otočilo. Teďka všichni nadávají na Izrael. Jo. Ale samozřejmě. že s tím začali Palestinci. Čemu se diví, že nadávají na Izrael, prosím tě. Hele, Schulz má 8% muslimů v Německu, Macron má 12% muslimů ve Francii a všem jde o to, aby zůstali u vesla, aby zůstali u moci. Takže čemu se divíme, prosím tě? Ano. Já tě slyším, prosím tě. Ano, ano, je to tak? Nedbám, ano, slyším, ale nedbám. Jo, takže... Jo.
Je to zoufalý. A co ještě další věc, teda, když už jsou té geopolitiky. Teďka nedávno jsem zase zaslechl v OSN řeči o tom, a nejenom v OSN, ale i u politiků významných, že by se mělo začít přestat na tom pásmu Gazy střílet a že by se měli sednout k jednacímu stolu a ukončit tu válku, kdy umírá strašná spousta lidí. A že by se mělo jednat o míru. A říkají to titíž lidé, včetně českých politiků, kteří, když slyší, že my říkáme, my chci mírové, že by se mělo přestat zabíjet lidi navzájem na Ukrajině a sednout k jednacímu stolu, tak se můžou zvencnout. Tak podívej se, jak ono to tady je dvojím metrem měřené. Tak ono těch metrů je spousta, že jo? Když vemeš prostě právo na sebeurčení a podíváš se na otázky Jižní Osetie, Abcházie, Kosova, Katalánska, jo, prostě Donbasu. Ale Horního Karabachu. Se měří opravdu jiným metrem. No. Jo? Podívej, tady Azerové obsadili. Co se týče toho Izraele a Palestiny, prosím tě, tam je jasné jedna věc. Já jsem strávil na Blízkém východě 14 let, to víš. Pořád mě nikdo nepřesvědčil, že nemám pravdu. Že dokud prostě Palestinci neakceptují dvoustátní uspořádání, anebo trojstátní taky, protože je otázka, do jaký míry Hamas si bude rozumět s Fatahem, no. Jo, tak tam mír prostě nebude. A v momentě, kdy prostě celá ta arabská politika stojí na tom, že prostě tam Izrael nesmí být, jako stát, ne jako Židi, ale stát, jo, no tak prostě tam mír nebude nikdy. Tam, ale tam proto byl úžasný skutek, který ho dosáhl Trump, když vlastně dosáhl, že se usmířila Saudská Arábie s Izraelem. Což bylo naprosto mistrovský, ale samozřejmě tady je, dokud nebude to dvoustátí, tak prostě ta válka bude pořád. Tam je nutný, aby tam byly určené hranice, aby bylo odsouhlasené dvoustátí a prostě šluz, konec a přestane se zabíjet. Teď kurňa fix za ty peníze, šílený peníze, které do toho byly investovány ze všech stran, ať už z židovských bank na Manhattanu, anebo z arabských fondů ze Saudské Arábie a z Kataru a z Emirátů a takových. Teď tam mohl být ráj na zemi, pro Boha. Kolik tam mohlo být odsolovacích stanic, kolik mohlo být sladké vody do té pouště, jo, aby se to dalo zemědělsky opracovávat. Jo. To všechno prostě a oni za ty peníze nakupujou rakety a budujou tunely a... Ano. Podzemí města. A nikomu z Evropské unie to nevadilo. Nikdo neprověřoval, kam ty peníze šly a co s tím udělali. No, bylo to kouzelný. Já jsem se musel smát, když těsně po tom oznámení toho útoku toho Hamásu a druhý den nebo třetí den po tom útoku byly zveřejněny i některé nechutné, strašlivé podrobnosti. Tak já jsem ty filmy viděl, prosím tě, jo. Ale viděl jsem ty filmy jako ze zdrojů, které nebyly veřejný. Aha, tak můžu ti říct, že jako člověk, který prošel válkou, že tohle jsem neviděl nikde předtím. Ale co bylo zajímavé, Ursula von der Leyen okamžitě řekla, že zastaví Hizbaláhu pravidelné peníze Evropská unie, protože to byl teroristický čin. Vydrželo jí to 3 dny. Za 3 dny prohlásila, že se Hizbaláhu musí ty peníze obnovit, dodávat. No. Takže asi dostala notičky a musela otočit, jo? Protože Hizbaláhu se... Třeba jí připomněli Hizbaláhové Pfizergate, jo? No. No, ono tam, ono se to sní houpe, Jirko, myslíš si, že má šanci po všech těch, teďka, co se na ní vyrojilo, tak, že má šanci, Vladimíre, aby byla zvolená? Když prošel dozimetr, no. Když prošlo taková ta základní diskuze, do které dírky se má sypat ten kokain, když prošla kampelička, která zdaleka není křišťálově čistá, no, kterou kreje náš sudecký prime minister, teda ten ministerský předseda, jo, tak jako co by mě mělo překvapit, že pár miliard, který si schrámne Uršula za to, že prostě nakoupila pro Evropu nepotřebné vakcíny, jako, no, ona to tam... asi tak, jako když se ptal právě
Moravec Peciny, bývalýho ministra vnitra, jestli bych neměl složit mandát a vedle něj seděl Rakušan, jo, s dozimetrem, a Pecina se tak podíval na toho Rakušana a říkal, tady se neskládá mandát za úplně jiný věci, jo. A... Pecina je dobrý, u mě občas bývá, já mu musím zase zavolat. Jo, rozumíš, takže tady prostě pochop, že Evropská unie je ultrasocialismus. To je prostě maoistická organizace rudozelená. Tak, ano, až která, maoistická, přesně která, tak. Která ty zelený filozofie používá jenom k oblbnutí lidí. Jo, klimatický změny, ochrana prostředí a takovýhle věci. Jako, když si uvědomí, že o tom tam mluví lidi, kteří nemají absolutně žádnou kvalifikaci tady k tomu, kteří vůbec netušejí, o čem mluví. Jo, jako Timmermans. No tak, ten je známý jako, tím, že... Nezlob se na mě, když poslouchám Timmermanse, já jako přírodovědec bych vylezl později. A nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí. Když byla v roce, já nevím, 15, 14, nebo kdy to bylo, první okupační stávka rektorátu Univerzity Karlovy, kde studenti filozofie protestovali proti klimatickým změnám, což znamená, že protestovali proti výkyvům zemské osy. Tak mě jako v té době, já jsem ještě nebyl zdaleka v politice, ale říkal jsem si jako obyčejný geolog, jsem říkal, sakra, jak to, že tam není jediný přírodovědec, jediný technik, jak to, že filozofové prostě protestují proti takovýmhle záležitostem, o kterých absolutně nic nevědí. Já bych nešel protestovat třeba nevím, proti Heglovi nebo proti nějakým jiným filozofům, si to ani neznám, ale jako abych se vypravil prostě protestovat proti takovýmhle věcem, to mi přišlo až naprosto šílený. Protože, A nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí. A to, že poslední okupační stávka na filozofické fakultě byla sice pod záminkou boje proti klimatickým změnám, ale byla proti patriarchát. To vůbec nikdo ani nikde nekomentoval. Přitom je to normálně k nalezení na internetu. Jo? A když byla poslední demonstrace proti těm potratům, jak byla ta parta, která blokovala ten most, jak nepustila ty hasiče. Ano, vím. Tak ti měli v čele obrovský transparent zničte patriarchát. Jako, rozumíš, jak se ta společnost prostě, jak se ten jed prostě toho chaosu šíří? Opravdu je to... A co důležitější jsou konzervativní hodnoty a jejich návrat a náš návrat k ním? Ty jsou právě... Promiň, já jsem zase trošku rozjel. No. Ty konzervativní hodnoty jsou nepřístojný, protože jsou obrážejí život, jaký by měl být. Jo, a vem si, já ano. To tady říkám, zase nesu kůži. Ne, je to život, který tady už 2000 let funguje. Ano, na základě kterého my jsme tady. No, ano. Protože kdyby tady vládli ti šílenci, tak už tady dávno nejsme. No, to je pravda. Hele, pojď ještě máme 10 minut zpátky na další téma. Jak komentuješ volby prezidenta na Slovensku a hlavně tu hysterii, která tam potom nastala, protože jsem se dočetl, dneska jsem se do shodou okolností to dočetl, když jsem seděl v té čekárně u toho doktora, protože jsem byl objednaný na 11:30 a samozřejmě jsem se dostal na řadu jednu, což jako ještě bylo celkem solidní. Nějaká paní vedle říkala, že byla objednaná na 10:00, dostala se tam ve 2:00. Někdy jindy, tak jsem se dočetl, že lidi z té umělecké branže na Slovensku, kteří podpořili Petra Pellegriniho, tak jsou normálně vyhazovaní ze smluvních vztahů s firmami, třeba nějaká Jasmina Alagič, já jsem si pamatuju to jméno, ale vůbec nevím, kdo to je. Já vím, taky jsem to četl. Takže jestli s ní rozvázali smlouvu s nějakým zpěvákem, zase Renault rozvázal smlouvu. To byl zápasník. No, tady když, jestli tak, se to... pamatuješ, když byla první volba Zemana proti Schwarzenbergovi, tak ho podpořil Zemana Martin Dejdar. A skončila kvůli tomu, že demokraticky podpořil Miloše Zemana, tak mu skončil ten seriál Zdivočelá země, i když byl rozvysílaný a už se nikdy neopakoval. Takže on potom
úplně otočil a teďka je taky do prdele leze, že jo? Jo. Tak co mu zbývá, že taky musí platit faktury. No právě, no. Jo. Takže co říkáš na tohleto, na to v Slovensku? Já jsem připomněl s tím, jak si četl u toho doktora. Já si dovolím trošku odbočit. Čekal jsem v čekárně u zubaře, už je to pár let, a koukal jsem do nějakého časopisu, já nevím, Zuby a kartáčky, nebo něco takového se to jmenovalo. Otevřel jsem mu uprostřed a tam byla dvoustrana věnovaná tomu, jaké jsou nejnovější trendy se střihu dámského ohanbí. Takže jenom jsem si na to vzpomněl, protože to byl takovej šok, jako když na té obálce se na mě cenili nějaký ty zuby, že jo, a tam prostě ten druhý konec. Ale co se týče tady toho, tak samozřejmě musíš si uvědomit, že definice demokracie podle stávající... Věrchušky? Ano, děkuji, to je to správné slovo. Je taková, že demokratické je to, co se mi hodí. A všechno ostatní je proruské, dezolátní, putinovské, já nevím, jaké všechno možné. Jo? Takže ta propaganda začíná být, ale je to pořád k tomu, už jsem to říkal, jo, na začátku, že ti propagandisté prostě vědí, že jim bije hrana. A tak prostě okolo sebe mlátěj a budou prostě mlátit čím dál tím víc a budou si pořád spoléhat na to, že nachytají nějaký lidi, kteří jim uvěřej a řeknou ne, než nějaký chaos, tak radši znova tu ODSku, znova stán, znova to. Dobře, tak fetujou, tam sypou si ten kokain, prostě kam se dá, no ale budiš, no ale furt jsou lepší než SPD třeba, než tihle extrémisti, který by nás mohli zavést, já nevím kam. Ale přitom všiml si jedné věci, já jsem měl rozhovor na Českém rozhlasu Plus s Otápkem, jo, to je naprostej fanatik, dogmatik, který tam opakuje akorát takový ty floskule. Ano. Na téma Ukrajiny. Jo? Když jsem říkal, musí se zastavit prostě zabíjení, za to potřebí vyhlásit konec akcí a začít jednat, protože když válka nikam nevede, tak to já mu říkal, samozřejmě hned, jak se Rusové vrátí prostě na svoje hranice, vrátí Krym a vrátí tohle, to může přestat válka. Ten říkal, no tak když jste tak statečný, tak určitě máte zbalený maskáče a už se chystáte do první linie, že jo, abyste tam hrdině padnul za svoji pravdu. No tak tam začal něco blekota, tak jsem říkal, aha, takže asi ještě nemáte. Ale tady jde o to, že prostě my jsme svědky, tady u nás, co se týče propagandy, naprosto jedno z jedinečného jevu obchodu s cizí krví. Ano, to je hezky řečeno. Protože vlastně všichni tihle z těch civálkové sedějí u mámy na gauči, hrajou nějaký střílečky na počítači a vyřvávají do médií o tom, jak prostě je zapotřebí Putina porazit a Ukrajina musí zvítězit. Ale je jim úplně jedno, kolik lidí tam do té doby musí zemřít na obou stranách. Jo? Je jim úplně jedno, kolik vdov, kolik sirotků, kolik mrzáků, kolik zničených baráků, živností, fabrik, elektráren a tak dále. A jak dlouho se bude ta země vzpamatovávat tady z toho. To je jim úplně fuk, protože on má svý pivo, má svůj počítač, má svoji mámu, svůj gauč, prostě a tam je statečnej. Jo? A je statečnej na sociálních sítích s nějakým prázdným profilem, ve který má 3 fotky, 3 roky starý a vykřikuje prostě o tom, jak prostě musí Ukrajina bojovat. No. A jak musí vítězit. Já když jsem říkal Otápkovi, jako a proč by jako Rusko mělo přestat, když se jim daří. Jo. A říkal jsem to totéž i na té Primě. Jsem říkal, krucinál jako podporovat válku, která se pohybuje z Ukrajiny směrem na západ, to je fakt blbej nápad. Jo. Ale oni to prostě všechno vymlčí, oni to vůbec nereagují, snaží se prostě nerozšiřovat, snažej se, aby to zapadlo, aby prostě nebyla žádná pozornost okolo toho, jo, protože vykřikují pořád, že Ukrajinci vítězejí, jak říkal strážmistr Flanderka, že jo, naše vojska jdou vítězně vpřed. Ano. Tak podle našich veřejnoprávních médií už musí být někde za Uralem. Jo, tak pořád postupujou. Ale prostě jako je to děs, já jsem ve válce strávil pod ostřelováním skoro půl roku. A další 4 roky jsem viděl, jak se ta země pomalinku začínala zpamatovat, protože ta setrvačnost je obrovská. Ale
To bych nikomu nepřál. A tu jsem měl kliku, že jsem tam byl sám chlap. Jo. Ono, Jirko, největší tragédie na tom je, že tihleti hlupáci vůbec nemluví, o co, nevědí, o čem mluví. Na jedné straně oni nevědí, že ten Krym byl autonomní už za Sovětského svazu. Jo? A že byl autonomní i za, když se rozdělil Sovětský svaz a Ukrajina se osamostatnila. A podle ústavy ukrajinský mají možnost referenda. A oni tehdy v 92. roce, po tom rozdělení Sovětského svazu, tak tam bylo referendum, jestli Krym chce jít k Rusku nebo k Ukrajině, a tehdy to referendum dopadlo směrem k Ukrajině, protože jsou na území Ukrajiny, takže chtějí být v Ukrajině. Ale po Majdanu, když tam začala genocida etnických Rusů, tak tam bylo zase zákonné referendum, kterým se připojili k Rusku, tak co furt tady žvou, proč by ho měli Rusové vracet? A druhá věc, proč takhle nežvou o Kosovu? Tam žádný ano, referendum říkal, nebylo. Říkal neboštík Jarda Bašta, dej mu pán Bůh věčnou slávu. Ano, ano. Že kdo zasel Kosovo, sklízí Ukrajinu. Ano. A byla to naprosto, naprosto pravda. Ano, byla. Že jo, a teďko si musíš uvědomit jednu věc, že vlastně od budapešťských protokolů, o kterých jsi mluvil, přes Minský protokoly, přes Majdan a tak dále, tam byl jeden podraz, jedna lež ze strany Západu vůči Rusku za druhý. Ano, byla. Až po tu snahu o dohodu vlastně u Kyjeva v tom roce 2002, kde zase to byl Johnson, který přesvědčil Ukrajince, aby to nedodrželi, aby bojovali dál. Ano, tam ano, 22 to bylo. To... A teďko jde o to, že vlastně najít prostředníka, který bude dostatečně silný a dostatečně důvěryhodný, aby mu věřili i Rusové, po všech těch zklamáních se Západem. Konec konců, my jako od Mnichova s ním máme taky docela dobrý zkušenosti, že jo? Tak, jak naši spojenci vždycky nás jako přišli zachránit. Já tam vidím, Jirko, tak, Čínu. Já taky. Já si myslím, že jedině Čína, jestli se do toho vloží, tak je určitá šance. Ale fakt je ten, že teď v tento moment Rusové nastupují a určitě prostě uprostřed jako ty ofenzívy, jako oni nebudou jednat. Ne, teď ne. Máme 20. hodinu, takže si dáme přestávku. Vy, vážení přátelé, posluchači, můžete psát na Jirku Kobzu dotazy nebo připomínky, jako obvykle, na telefon 731 720 756. No a my se zase, Jirko, uslyšíme ve 8:45 po přestávce a buď bude dotazů tolik, že už začneme hned odpovídat, když jich tam bude míň, bo máme tady ještě další téma. Témat je spousta, protože toho, co nás čeká v letošním roce a hlavně v tom příštím, toho je takový hafo, že prostě to já si myslím, že oni novináři snad ani netušejí, co nás čeká. Já si myslím, že bychom se k tomu měli potom přestávce chvilku vrátit, jo? Dobře, ok, tak jo, tak si dáme kafe. Dáme si kafe. Budeme pokračovat. Tak jo, ahoj. Ahoj. Je po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jo, zrovna jsem dorazil. Takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tobě, diváku, posluchačům. Já se podívám. Svobodného rádia. Já se podívám, kolik máme dotazů, takže máme čas ještě, takže já bych teďka rád se vrátil k tomu tématu, který jsme nestihli v té první hodině, a to je, co nás čeká v budoucnu teďka, nejbližší budoucnosti. Na co všechno bychom se měli připravit? No, co se týče toho nejbližšího, to znamená, to jsou eurovolby, tak musíme se připravit na určitou snůžku špíny, která se bude hledat na různé kandidáty, zejména na kandidáty alternativy. A to nejenom u nás, ale po Evropě jako takové. Ano. Na to potom naváže další kampaň, která je tady u nás krajská a senátní, která ale bude ve stínu americké kampaně, amerických prezidentských voleb. No a pak to samozřejmě bude zase pod, stejně jako probíhaly slovenské volby, kdy nás budou prostě média přesvědčovat, že musí vyhrát Biden, protože Trump je stělesněné zlo a podobně. A uvidíme, jakým způsobem bude vlastně se k tomu stavět světová veřejnost, protože zase
od té doby vlastně, co Evropská unie ořezala satelitní vysílání a člověk, když se chce dobrat do nějakých informací, tak je musí poměrně zdlouhavě hledat na internetu. Ano, ano. Takže já předpokládám, že poroste míra chaosu a bude to trošku zacloňovat to, jakým způsobem roste chaos, který už tady působí naše vláda. To znamená, jak budou postupně vypadávat různé položky z zásobování, jak budou postupně přicházet faktury a lidi budou zjišťovat, že už na ně nemají, nebo že prostě, jestli si mysleli, že pojedou na dovolenou, tak už nepojedou, tak maximálně pojedou na dovolenou z obejváku do ložnice, protože ty faktury je stačí finančně vysát. A myslím si, že poroste zadlužování protože spoustě lidí nedojde, že když si teďko půjčí, takže nemá vůbec jistotu, jestli vůbec bude někdy schopný to vrátit a splatit. Takový ten home credit všelijaký. No, já bych tady použil slogan jedné politické strany tady, která říká ano, bude líp. Já říkám ano, líp už bylo. Takže spíš se připravujeme na to, že líp už bylo, protože když člověk tak jako počítá se vším v těch dvou řešeních, to znamená řešení A a řešení B, tak potom, když dojde k tomu, že to řešení B potřebuje, tak už jako není překvapený a naopak jako reaguje velmi racionálně a prostě bere to tak, že tak to prostě je teď tento moment. Jo. Ale jsou lidi, mimochodem je na to krásný film, jmenuje se to Nech svět světem, kde hraje Julie Roberts, takovou nepříliš inteligentní dámu, ale hraje ji velmi dobře teda. A ten film se zabývá právě tím, jak se postupně rozpadá společnost a ona jako patří, jako tam hraje toho člověka, který to odmítá akceptovat. Jo, ona říká, já chci svoje kamarádky, já chci svoje laté, já chci svoje odpolední schůzky někde. Jo, a někdo jí tam říká, no ale to je všechno pryč, to prostě už nebude. Jo, to už skončilo. Jo, a jí to pořád nedochází. Mm, takže my jsme takhle, ten systém samozřejmě evropský, světový, i tady u nás, má obrovskou setrvačnost, takže ono to nepůjde tak rychle, jako v těch filmech, kde mají na to půl druhý hodiny. Ale pořád musíme být připravení na to, že prostě líp už bylo. Tak, jdeme na otázky. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat pana Kobzy, proč se všichni zabývají CO2, které je důležité pro rostliny, ale nikdo se nezmiňuje o chemtrails, kde nám otravují vodu a půdu chemikáliemi. Děkuji za odpověď, Silvie Sůstí. No, co se týče CO2, kterého je necelé 0,4% v atmosféře, tak oni se s tím zabývají z toho důvodu, že nikdo z nich neví, o čem mluví. Jo. Já jsem se naposledy, když jsem se utkal s Timmermansem, tak jsem se optal, jestli jako někdo v té Evropské unii, když tady furt blábolej o té dekarbonizaci, jestli někdo spočítal, jak zareaguje biosféra, když se sníží obsah CO2 v atmosféře. Jak dopadne fotosyntéza. Přesně jestli, tak, ano. Jestli tím pádem přestane růst celulóza, přestanou bílkoviny růst, lidi se zmenšej, jo? A ona mě koukala, kdybych na ně mluvil turecky. No jistě, že neví, o čem mluvíš. Tam je zajímavá jedna věc, na kterou mě upozornil můj spolužák z Kanady. Když jsem mu posílal ty svoje vývody a vlastně podklady pro přednášku, kterou dělám právě na téma klimatických změn, tak říkal, je to perfektní akorát u té korelace vlastně obsahu CO2 a teplot, protože jsou běžně ke stáhnutí na Wikipedii grafy, které ukazují vlastně, že když se zvedne teplota, tak se zvýší CO2 a když se sníží teplota, tak se sníží CO2. On říká, ale ono je to následný. Napřed se zvedne teplota, pak se zvýší CO2, protože se objeví rostliny a začnou dýchat. Sníží se teplota a zase se sníží CO2, protože rostliny zmrznou a prostě přestanou dýchat. Jo. A proč se nezabývají otázkou chemtrails? No, protože samozřejmě o tom se nemluví. Jo. Já jsem se jednou zeptal, to bylo docela zajímavý. Jsem tady u nás na obloze jsem vyfotil, byl takový ten, ta stopa, tý páry za tím letadlem, a ta najednou končila.
Jo, a nic. No a já jsem to vyfotil a poslal jsem to na Facebook a říkal jsem, má někdo nějaké vysvětlení tady k tomu. No v ten moment se na mě vrhly trolí farmy, že Kobza tady blábolí o chemtrails a takový, přitom já jsem o tom neřekl jediný slovo. Já jsem spíš čekal, že mi někdo vysvětlí, že tam došlo k nějakým turbulencím, nebo změna tlaku, změna teplot a takovýhle jako meteorologicky exaktní vědy. Ale samozřejmě, rozumíš, Vladimíre, mě píšou lidi, kteří spochybňují moje vzdělání, jak říkám, jak si Kobza mohl studovat dvě vysoké školy, jo, prostě já takový, a přitom v rozvitý větě udělá tři gramatické chyby. Já to znám, no. A co se týče těch chemtrails jako takových, no oni se o tom nebudou bavit do té doby, dokud si budou myslet, že to funguje. Jo. Rozumíš, já to tady vidím. Když koukám, a mám to taky vyfocený, když koukám na letadlo, který letí poměrně nízko a není za ním žádný ocas a najednou během vteřiny se tam objeví chuchvalec, který se tam drží za ním, buchvíkoj, tak mi neříkej, že jsou to ty kontraje, že jsou to ty vzdušní, ty páry vodní z toho motoru. To ten motor předtím nelít. Hele, jsou to lži všechno. Něco to pouští. Jo, já neříkám, že nás chtějí zabít nebo něco takového, ale funguje to. A navíc, logika. Tady vůbec ty lidi neznají logiku, ty trolové. Jestliže jsou a tady... Jsou lidi, kteří to dělají prostě za stovku na hodinu, aby si vydělal na další joint. Tak budou kecat všechno možný, no. Tady oni vůbec nechápou, jak můžou být ty nízkonákladové letecké společnosti, lítat za tak malý peníze za letenky, jo, že to je tím, že oni si vydělávají právě tím letím. Jo, teď je to úplně nesmysl. Tak tohle já posoudit neumím, k tomu nemám informace. Jo, já jsem o tom četl docela pěkný, zajímavý článek, který vyšel, to už teda asi 2 roky, který vyšel někde, myslím, že ve Francii. A bylo to psané teda jako v angličtině, právě kdy tam vysvětlovali tyhle, jak vydělávají ty nízkonákladové letecké společnosti. No nic, ale jdeme dál na další dotaz. Dobrý večer, pánové, dnes bylo setkání Ukrajiny a Slovenska na Slovensku. Slyšela jsem živě press konferenci. Podepsali zajímavé smlouvy, vše si nepamatuji. Za prvé budou stavět železnici z Kyjeva do Košic a z Košic bude spojení na letiště. Za druhé budou se rozšiřovat hranice mezi Slovenskem a Ukrajinou, aby ty nákladní vozidla s obilím mohly rychleji přejíždět hranice. Slovensko bude fungovat jenom jako tranzit. Fico podporuje rychlý vstup Ukrajiny do Evropské unie. To prej řekl. Já teda nevím, já jsem to neslyšel, ani jsem to nečetl, takže Jirko, máš k tomu nějaký informace, že by Fico podporoval, to se mi nechce věřit, vstup, no ale já asi, když to píše... Posluchačka. Já si musím přiznat, že mě se Fico nějak nesvěřil, že by něco takového plánoval, ale je to zvláštní, protože tady je jedna kruciální otázka ve vztahu k Ukrajině a tou, no vlastně dvě. Jedna jsou americké investice, vlastně když tam kupovali tu ornou půdu ukrajinskou. Ano. A druhá věc je ukrajinské dluhy za dodávky zbraní. Jo? A teďkon, protože Ukrajina nebude mít šanci ty dluhy splatit. Proto jsme za ten úvěr ručíme i my. Ano. A teď je otázka, co bude dál. A já jsem četl velmi zajímavý blog od Vidláka, kde předestřel takovou celkem zajímavou myšlenku, že Ukrajina skončí rozparcelovaná mezi sousední země a tím pádem zmizí její dluhy. Jenomže v tom případě, když jsem to četl, tak mi lehce zatrnulo. Jsem říkal, no jo, ale v tom případě hlavní nákupčí vlastně pro Ukrajinu, Pávek, tak to znamená, že zůstaneme dlužními. Ano, my to budeme platit. Že ty dluhy spadnou na nás. Jo. A to je věc, která mě děsí. Ano. A fakt je ten, že jako velký plány s Evropskou unií teď mě přijdou docela humorný, když vím o tom, co se v té unii doopravdy děje a jakým způsobem se chystají volby, jakým způsobem prostě jsou teďko všichni zarosení, jak už jsem říkal v té první části,
že náhodou by prostě mohl Europarlament být provolen takovým způsobem, že tam vznikne blokační menšina konzervativních stran. A pak budou mít problém. Jako na té Primě, jak jsem byl s Pexou a s Vondrou, tam bylo zajímavé, jak už si rozdělovali, kdo bude komisařem a kdo bude mít jiný funkce a takový. Oni vůbec nechápou, co se děje. Tady ještě paní Milená se ptá, co říkáš na to, že podle průzkumu, já jsem to taky dneska čet, veřejného mínění je nejdůvěryhodnější politik Pávek. Jo, Okamura je třetí, jsem tam no. taky čet, jo, ale přeci tak, ale... koho píseň jíš, paní Mileno, toho, koho chleba Vladimíre, jíš, toho píseň zpívají. Vladimíre, pokud u nás jako stačí k tomu, aby byl člověk prezidentem, že má dobrýho, krejčího a šikovného vizážistu, no. Ale tak už se nedivím vůbec ničemu. Jo. Tak tady dotaz Michal 62, jestli jsme sledovali předvolební debatu lídru do Eurovoleb. Pane Michal 62, já jsem ji nesledoval, protože já jsem byl dneska celý od rána až do odpoledne jsem byl po doktorech. Mám nějaké problémy a potíže, takže to musím řešit. Já nevím, ty jsi to viděl, tu předvolební debatu? Ne, neviděl, nesledoval jsem to, prosím tě, protože taky jsem lítal všude možně. Takže pane Michale, já jsem nebyl doma. Tak, dobrý den, pane Kapole, zdravím pana Kobzu. A jen chci říct, jak se pustil o přestávce Krylu v kyselý sníh, jak mi hlas pana Kobzy už delší dobu připomíná Krylův hlas a možná i názory. Díky za vás a buďte opatrní. S pozdravem, Petr S. Tak to mě nenapadlo. nový Karel Kryl tady je, o tom není žádná. Jmenuje se Josef Kupčík a jeho písničky jsou naprosto neskutečný, odvážný, cílený, opravdu jako doporučuju podívat se na něj, on má vydal CDčko Protest songů teďko a některý ty songy, který udělal nový teďko, tak jsou naprosto dokonalý, podívejte se na Facebooku, má tam svoji adresu, poslechněte si to, protože to je opravdu, v dnešní době to je nový Karel Kryl. A to je člověk, který je výborný muzikant, výborný textář, výborný básník. Jo, opravdu jako... Jakže si říká, se jmenuje? Jmenuje se Josef Kupčík. Já se musím podívat, já to jméno neznám, takže to se na to podívám. To se určitě podívej, protože já si myslím, že určitě bude zajímavý, jestli s ním popovídat a hlavně dát prostor těm jeho písním. Já jsem měl takovej projekt právě, který jsem musel pustit, protože už jsem na to neměl kapacitu, jsem si říkal, měli bychom udělat takovou antikotvu děčínskou. No. Víš? Takovou jako festival dezolátní písně, nebo jak bych to nazval. Jo, Dezolát Fest. A tam jsem chtěl pozvat, ale ne písničkáře, ale chtěl jsem, protože jsem rocker, že budem, tak chtěl jsem to, aby to bylo rockový. Jenomže těch kapel je pramálo, a ještě méně kapel je odvážných natolik, aby prostě tady šli zahrát a neriskovali, že přijdou prostě o živobytí, že prostě se dostanou na nějaký blacklist, jo? Na nějakou černou listinu. Podívej na Ortela, kvůli tomu zrušili za tyho Slavíka. No podívej se na Olivii Žižkovou, že jo? No, kterou taky zlikvidovali vlastně. To je demokracie, viď? Ano, já to... Jirko, já to znám z vlastní kůže. Tak jdeme další. Dobrý večer, řekla bych, že Krylovy texty pasují víc na tuto totalitu než na tu první. Tohle přece nemůžete brát věčně. Pane Kobzo, přeju SPD co nejvíce hlasů ve volbách. Můj máte jistý. Zdravím vás oba, Blanka T. z Brna. Tak, děkuji, paní Blance do Brna. Jenom dodám, že Jirka Kobza nekandiduje do Europarlamentu, takže si můžeme na ten hlas pro něj, protože já ho taky budu volit samozřejmě, kroužkovat, tak si musíme počkat až do příštího roku. Tak já doufám, že mě podpora, kterou jsem měl od posluchačů Svobodného rádia, zůstane, protože fakt je ten, že ta skutečná politika se dělá tady. Ani ne tak v Evropském parlamentu, jako tady. Ano. A já si myslím, že teď právě po té, co bude zamíchaný Evropský parlament, tak bude daleko zajímavější míchat třeba parlamentním shromážděním Evropské rady a podobně, kam jsou nominovaní
poslanci národních parlamentů. Jo. Ale to je místo, odkud vlastně ty šílené deklarace chodí na Evropskou komisi, která je potom posílá na schválení na Evropský parlament. Hmm. Jo. A ta zahraniční politika jako celkově bude hrát prim, protože ne evropská, ale zahraniční. Protože, jak jsem říkal, u těch suverenistů teď bude zapotřebí, aby se vzepřel ten zbytek Evropy, jako té evropské Evropy, aby nějakým způsobem začal bojovat za to zachování těch konzervativních hodnot. Ale těch nejzákladnějších, rodina, děti, táta, máma, děti, babička, dědeček, vlastní národ, sounáležitost, vlastní stát, národní stát, jo? A atributy, které to obnáší, počínaje vlastní měnou přes, já nevím, suverenitu, vlastní schopnost se bránit, takový. Jirko, já teď pracuji na novém cyklu, jak mám každou neděli, už to mám, dělám 10 let, tak dělám takový ty historicko-populárně naučené cykly, tak dělám teďka Slovany. Ale vzal jsem to opravdu z gruntu, to znamená, že to bude dost rozsáhlé a dost jako vědecké, ale musí to tam být, aby ti posluchači zjistili a pochopili ty souvislosti. Ale co mě zaráží, jak se v současné době u nás, vůbec nemluvím o nějakém panslovanismu, teďka vůbec ne, ale jak se u nás teďka to naše české slovanství spochybňuje, dehonestuje a zesměšňuje. Vladimíre, ale tady se spochybňují, zesměšňují vůbec základní hodnoty, díky kterým my už tady od toho roku 600, nebo kolik to bylo tenkrát, když na Velký Moravě začala vznikat první říše, nebo z toho 4. století ze stěhování národů, fungujem. Teď se uvědom, že se spochybňuje rodina. Spochybňují se pohlaví, děti, spochybňuje se prostě otázka vůbec jako národního státu pod nějakou chimérou, že prostě všechno bude společný, všechno bude sdílený. No. Já když to slyším, tak ji říkám, hele, Pol Pota na ně, tam to měli, jo, v Číně, že jo, to je stejný, jak za Mao Tse-tunga, ti studenti prostě Maovi mlátili těma červenýma knížkama a vyřvávali ty hesla, o kterých vůbec netušili, co obnáší. No právě, no to je přesně. Hele, máme tady telefonát, vemu ho. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal, zdravím vás tam oba pánové. Měl bych na pana Kobzu jenom takový dotaz, proč ani on, ani SPD více neupozorňuje na nebezpečí pandemické dohody, protože já si myslím, že eurovolby jsou proti tomu úplně nic a má to jenom zakrýt před lidmi to, co se za měsíc schválí a co nás absolutně zničí definitivně a nevratně takovým způsobem, jaký ještě lidstvo nikdy nezažilo. A všechny naše politické strany, tak u těch vládnoucí mě to nepřekvapuje, ale i opoziční, tak tohle úplně přecházejí. Máte pravdu, my jsme tady směli o tom celý pořad se Zdeňkem Chytrou. No, to je taková věc, že proti tomu všechno ostatně je úplná sranda, a nějaký europarlament, ten mě v podstatě nemusí zajímat, protože když si člověk prostuduje, jak to tam chodí, jaké jsou vlastně jejich metody hlasování a jaké jsou pravomoce parlamentu, tak podle mě je to jenom šaškárna pro hloupé ovce, aby se dívali, jak za ně někdo jakože hlasuje. Ve skutečnosti to je úplně jedno, ty lidi tam sedí jenom proto, aby tam byli vidět. Protože ty skutečné věci se schvalují jinde a i to, co parlament neschválí, tak se obejde postranními uličkami a schválí se to stejně. A navíc od té doby, kdy máme v ústavě článek o nadřazenosti eurozákonu a vůbec zahraničního práva nad naším, tak už není o čem. Ano, dobře. Naštěstí to právo není nadřazený ve všech úplně oborech. Pořád je tam v některých oborech právo veta. To je jedna věc. Druhá věc, ty eurovolby jsou důležité, jsou důležitější než kdykoliv jindy, protože z těch eurovoleb vzejde nová Evropská komise a nová šéfka nebo šéf Evropské komise a bude určovat to, co bude. A za třetí, když tam provolíme dostatek našich lidí, tak tam vznikne blokační menšina a prostě ty zákony, které tam budou cpát, nebudou procházet, které budou proti zájmu našich lidí. Oba víme, že nic takového se nestane, že celý ten moloch Evropské unie to má tak dobře zajištěné, že i kdyby něco podobného nastalo, skutečně to nenastane, nastane to jenom tak trochu podobně.
tak jim to bude úplně jedno, oni už mají mechanismy na to, jak to obcházet. No, není to úplně tak, protože kdyby tomu tak bylo, tak by byli naprosto klidní, ale já vidím, jak jsou nervózní a jak rozjíždějí teďko ty kampaně na to, aby zpochybnili ty lídry, zpochybnili partaje, který by je mohli nahradit. Takže kdyby to bylo tak, jak říkáte, tak by se určitě neobtěžovali. No a fakt je ten, že ten parlament má svoji funkci, ale zrovna tak důležitý je třeba to plenární shromáždění Rady Evropy, o kterém jsem mluvil na začátku. Tam je ten zdroj vlastně těch šíleností, který tam chodí. Jo. Tak. Ale jinak máte pravdu. A co se týče pandemické dohody, souhlasím s váma, jenomže teď máme tady 108, která si prohlasuje úplně, co chce, a my můžeme dělat, co chceme, a snažíme se upozorňovat prostě na všechny věci, ale ukažte mi lidi, kteří vůbec tuší, co ta pandemická dohoda obnáší. Máte pravdu, jako já s váma v tomhle tom jako nediskutuje. Je to vážná záležitost, ale je to stejně vážná záležitost jako instrukce Světové zdravotnické organizace o sexuální výchově předškolním věku, no, která je taky naprosto šílená. No, těch pánule, šíleností prostě je tam spousta. Dotazuje hodně a tady ta debata by se rozšířila na to, takže díky, pane Michale. O to víc mě překvapuje, že opoziční strany o tom mlčí stejně jako ty vládní. Ano, no, tak pozor, moment. Tak já si vyprošuju jednu věc. V parlamentu je jenom jedna opoziční strana a to je SPD. Já se nebavím o opozice. Já se bavím o celém našem politickém spektru, které tady je, a celé naše politické spektrum nesedí v parlamentu. Dobře, tak mimo parlamentní strany, dobře, OK, to jsem pochopil. Tak, konec, způsobem, konec se. To bychom tady diskutovali do konce pořadu. Nezlobte se na mě. Naschle. Jo, v pořádku. Naschle. Fakt je ten, že z těch alternativních politických stran SPD o tom mluvilo. Aspoň já jsem s některýma lidma o tom mluvil tady, ale u těch ostatních jsem to neslyšel, to má pan Michal pravdu, protože Jirko, oni asi vůbec netuší, o co se jedná. Ano. Jo, my jsme i tady probírali tu pandemickou smlouvu poměrně dost podrobně. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. V pátém jsem byl v Kroměříži na besedě v pátek asi s inženýrem Petrem Blahinkou na téma Pát impéria. Popsal tam, jak to bylo za posledních 500 let, a to Holandsko, Velká Británie a nyní si nezadrtelně blíží pád impéria USA. Bude příštím impériem Rusko nebo Čína? Podle inženýra Blahinky už ne. Jaký je váš názor na to? A jste taky pro lokální řešení? Hezkým důkazem je družstvo Slušovice. S pozdravem Jiří Oborný, SPD, Třebíč. Tak, Jirko. Tak, když začnu od konce, tak samozřejmě lokální řešení je alfa omega, protože základní záchranářské pravidlo, jak jsem se u záchranářů taky pohyboval jeden čas, je, že první se člověk musí postarat sám o sebe a pak může pomáhat těm ostatním. Protože když to neudělá, tak potom bude dřív či později potřebovat, aby pomáhali i jemu a ještě zatíží ten systém jako takový. Samozřejmě otázkou, já jsem o tom mluvil už několikrát i do veřejnoprávních médií, kdo bude dalším hegemonem světovým, protože Spojené státy díky svému předlužení a díky tomu, co se děje u nich doma a díky jejich zahraniční politice, která vyvolává obrovskou nenávist jako ve značné části světa, a já to můžu potvrdit z vlastní zkušenosti, protože jsem strávil, jak jsem říkal, 14 let v zemích, které schytávaly důsledky americké zahraniční politiky, tak ta otázka Číny, Ruska, Indie a takové, já to spíš vidím na ten BRICS jako celek, jako spolek, protože já jsem upozorňoval už několikrát, že vlastně na ty jednotlivé členy BRICSu jsou uplatňovány různým způsobem sankce a ty sankce mají za výsledek, že tyto země tlačí k sobě, jo? A ta hospodářská spolupráce potom se pomalinku přehoupává do té hospodářsko-vojenské a až do vojenské spolupráce. A teď je otázka samozřejmě, kolik zemí se do toho BRICSu bude hlásit, co to bude obnášet, protože teď v tento moment už BRICS obsahuje skoro třetinu obyvatel zeměkoule, ne-li víc. Takže
já si myslím, že ta Čína jako taková, i když by třeba měla ambice, aby hrála důležitou roli, tak to určitě nebude chtít schrábnout celé pod sebe, protože ví, co to obnáší. Jo? A daleko zajímavější bude vytvořit nějaké... Uvědomě si, že BRICS vlastně teď v tento moment, Rusko, Čína, Indie, jsou tři jaderné velmoci. Teď je otázka, jak se k tomu postaví ještě Pakistán jako čtvrtá regionální jaderná velmoc, potom případně Irán. A tady dochází k tomu, že prostě ten BRICS, tu Evropu a Spojené státy prostě přestane potřebovat. A ono úplně bude stačit, když od nich přestane nakupovat a potom ty ekonomiky najednou začnou mít dost velký problém. Jo, protože Indie a Irán si vyrábí svoje vlastní poměrně značně sofistikované softwary. Číňani mají obráběčky, které fungují v pěti vřetenech na tisícinu milimetru a dokážou prostě spoustu věcí, které před 20 lety byly nemyslitelné. A jenom v našich médiích a v našich veřejnoprávních bulvárech a takový prostě se snaží tyto země prezentovat jako nějaké zaostalé rozvojovky. Ale to už dávno, dávno není pravda. Jo? Já bych tomu jenom řekl, že faktem je, že Spojené státy jako hegemon končí. Má na tom vliv ten vzpomínaný BRICS. Hlásí se tam už přes 50 států, což dělá asi 74% světové populace. Ale Čína nebude novým hegemonem, protože hegemon, tak jak ho známe, jak jsme na něj zvyklí, tak to byl nejsilnější ekonomicky, vojensky a mocensky nejsilnější stát světa. Čína nepůjde směrem hegemonie ve vojenství. Ona bude mít velmi dobrou armádu. Já jsem už četl někde, že budou mít asi do pěti let budou mít mnohem víc letadlových lodí, než mají Spojené státy. Ale oni to budou dělat úplně jiným způsobem, ty Číňani. Tak, jak to dělají v té Africe, protože v té střední a jižní Africe už to v podstatě tam ukazují, jak to budou dělat. Oni tam postaví fabriky, ty fabriky tam zaměstnají místní lidi, dají jim tolik vydělat, že se mají tak, jak se nikdy neměli, a Čína si to bude prodávat do celého světa. To znamená, ona nebude, dřív se tomu říkalo za dob britského impéria začátku, že to byla politika dělových člunů. Tuhle tu politiku dělají Spojené státy pořád, už 200 let, že to ovládají vojensky. Čína to nebude chtít ovládat vojensky, ale ona si je koupí, ty státy. Ale věřím, že Čína bude... Já si myslím, že máš pravdu, protože jsem to v té Africe viděl. Dokonce i v takové zapadlé oblasti, jako jsem pracoval já vlastně u Zambezi, na hranicích mezi Angolou a Zambií, tam Číňani stavěli autostrádu, stavěli tam mosty, investovali skutečně jako velký peníze do toho, aby vybudovali infrastrukturu. Protože vědí, že kam vede silnice, tam se dostane průmysl, tam se dostane zemědělství a budou na tom vydělávat lidi. A budou na tom oni vydělávat. Ano. Přesně ano, tak. Tohle dělají po Africe, dělají to po Jižní Americe. Tam je totiž zajímavá jedna věc, která stojí za zmínku. Číňani na tohle to mají spoustu peněz. A začali na to mít peníze v momentě, kdy 150 zkorumpovaných úředníků veřejně popravili na náměstí v Pekingu. A najednou prostě začali mít peníze, najednou začali tam být lidi, kteří prostě byli spokojení s platem, který mají, a najednou prostě jim začali ty peníze zbývat na to, aby mohli takhle investovat. Což je skutečně záležitost, protože si uvědomí, všude jinde ty peníze, které vznikají, ta nadhodnota, která se tam vytváří, prostě je ukradená, vytunelovaná někam do zahraničí, schrábnutá nějakýma bankama a takový. Číňani si to nechali. A používají to. No, dneska je Číňani. A nejzajímavější na tom je to, že já podezírám Číňany, že oni se inspirovali u profesora Šika, jo, z 68. roku. Jo, že oni jedou prostě takovej ten sociální kapitalismus, kdy vlastně to, co je státní, a kdo chce podnikat, tak si podniká, ale za svý a od začátku. A
ten systém řízení, který mají a který uplatňují, tak je úžasný, protože když to vemeš, kolik staví tisíců kilometrů dálnic a železnic každý rok, no tak to se ta parta ve Strakovce u nás může jít schovat, jo, a budou vykřikovat, že Číňani prostě jsou nějaká rozvojovka, která bez polských jogurtů a našich, já nevím čeho, prostě se musí položit. Ale není to podívej pravda, se oni na ty stavby, Jirko, podívej se na ty stavby na internetu. To je něco úžasného, co tam ty Číňani dělají. Jo, to je to. Teď přivezli hlínu z odvrácený strany měsíce. No, ano. Tak jo. Máme tady další. Dobrý den, pánové. Srdečně zdravím a děkuji za pěkný pořad. Na oslavě osvobození Bratislavy Rudou armádou se nedostavil žádný z pozvaných zástupců Evropské unie. Ve stejný den se pak konal summit ministrů Evropské unie, kde 26 z nich vyjádřilo souhlas vstupu vojáků do války s Ruskem. Připadá mi to, že někomu okolo mě to nevadí. Nikomu, že to nevadí. Tak si říkám, zda nejsem paranoidní, že ve všem vidím symboly zlé vůle. Můžete se k tomu vyjádřit? Tak Jirko, prosím. Tak já už jsem se k tomu vyjádřil, mám takovej dojem, že vlastně jako člověk, který tou válkou prošel, tak to, co se děje teď v tento moment, tak beru strašně vážně. A když si uvědomíme, že 80 let vlastně tady je mír, to znamená, to jsou 3 generace, 4 generace. A teďko generace, která tady vyrostla na nejistém pohlaví a na genderový a inkluzivním školství a takovýhle, tak teďko začne tady tlouct do bubnu, že chce jít do války. Přitom vůbec netuší, co to obnáší, nebyla na vojně, neumí si zašněrovat kanady, neumí si zbalit polní, neví, jaký to je prostě být někde v blátě, v dešti, v zimě, jo. Tak mně to přijde až jako takový hašišovej sen, když to řeknu, jo. Že jsou ty lidi úplně mimo realitu. Protože válka, to není o nějakém hrdinství a o tom, že vyhraješ něco a budeš koukat prostě jak ten Putin, prostě to schytává takový houby. Budeš koukat, jak to schytávají tvoji kamarádi, pak když to neschytáš ty dřív a budeš se krčit, až okolo tebe začnou hvízdat střepiny a nebo padat rakety, a nebo tě bude honit dron, jak jsem viděl na jednom záběru, jak nějakýho vojáka prostě honil dron kolem dokola tanku do té doby, než ho dohnal a zabil. Jo. No, takže já jenom paní Lence Bělákové, že není paranoidní, že to cítím stejně jako vy. Není to normální. To není, a říkal to z Jirka. To není paranoja, to je realita. A přesně tak. Takže to. Jo, a teďko si uvědom, že Černochová ministrině tady vykřikuje něco o tom, že se máme trénovat na odvody, že se máme připravovat na válku s velkým nepřítelem za použití jaderných zbraní, ale už neřekne jak. Jak máme odvádět brance, když je není kam odvést. Ty vojenské zprávy, které tohle z toho měly na starosti, ty už dávno neexistují. Civilní ochrana neexistuje, která by říkala lidem, co mají dělat, když nastane nějaký poplach nebo nějaký nebezpečí. Jako, znáš ve svém okolí někoho, kdo pozná, jaký je rozdíl mezi leteckým a radiačním poplachem? Mezi vyhlášením? Ne. Chemickým poplachem? A vědí to oni vůbec, jak se to má vyhlašovat? Jsou nějaké směrnice na to? Teď ty směrnice, které na to byly, jsou zrušený. No. Ty jsou zrušený. A teďko, že jo, a kryty nefungujou, nemocnice nefungujou, lidi nemají masky, nemají prostě ani instrukce, kam by se měli schovat, nejsou důvěrníci, kteří by je naváděli, nasměrovávali do krytů, kdyby se něco dělo a takový. Jsem říkal, jediná příprava, kterou můžeme udělat, je, že si vykopeme hroby. To je jediný, co můžeme. Ano, jo, ale. A teďko jako ty brance, jako odvádět brance, pro boha, kam? Jak? Ty kasárna nemají, protože brance musíš někam odvíst, nakrmit, ubytovat, oblíct, vystrojit, vyzbrojit, mít nějaký prostor na cvičení pro ně, jo, někde ubytovat, takový, nic takového tady není, tady už nejsou ani ty blbý žlutý pyžama, který si musíš pamatovat taky. Že? No, Jirko, ale já jsem viděl kdysi, jak partizáni, nebo republikáni ve Španělsku, protože měli málo zbraní, tak když ty dobrovolníky, kteří nebyli vojáky vycvičenými, učili, jak se zacházet se zbraní, tak nejdřív se to učili s dřevěnýma flintama.
Jo, teprve potom, až si to, až to dostali do ruky, jo, až to, ten grif, až tam na tom, tak jim půjčili ty hodinty. Tak já si myslím, že ty branci by asi byli doma a museli by se vždycky dostavit někam na nějaký pole nebo louku, tam by dostali dřevěný flinty a tam by zkoušeli, jak je to, jak se pochoduje a jak se nosí flinta vůbec. A to nemluvím o zborce a rozborce už, jo? Protože to by neměli z čeho dělat. Nebo jo, čím. Je to opravdu směšné, ale na druhou stranu jsem přesvědčen, Jirko, že opravdu ty odvody tady budou dělat administrativně, prý aby věděli, jaká je fyzická úroveň těch potenciálních branců. No tak to bude prča. To bude prča. Jdeme dál. Dobrý večer, vše dobré ani své zlé. Jsem sympatizant i volič SPD. Je to jen věc názoru, kterým chci vyjádřit, že pan Kupčík opravdu není druhý Karel Kryl. Je dobrý, pravda, leč to srovnání kulhá. Zdravím, Marian K. Severní Morava. No, já si myslím, že ten základní rozdíl je, že toho Pepu Kupčíka ještě nezakázali. Jo? Když to potom Karlovi Krylovi opravdu šli a on musel odejít, tak zatím ještě Pepa může zpívat. Jinak oni hrajou občas na rádiu, já poslouchám rádiu jenom v autě a občas tam hrajou Karla Kryla, ale víš, se zajímavý, hrajou tam jenom písničky emigrantské, to je v době emigrance, jo? Ty první alba. Jo. A nehrajou ty písničky, které natáčel tady, jak byl znechucený. Jo, tak hele, nehrajou. Najdi si toho Pepu opravdu. Já si ho najdu. No. Stojí to za to. Já jsem s Pepou jednou hrál na nějakém shromáždění na Malostranském náměstí. Jsme si zahráli dvě písničky a jako bylo to fajn. Líbilo se mi to, mělo to šťávu. A myslím si, že teď jako v podstatě k tomu Pepovi jako není nikdo, kdo by byl takhle dobrý. I jako básník, jako textař, jako skladatel. Já si ho poslechnu. Tak mám tady ještě poslední dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Kobzo, co říkáte na to, že, a my jsme o tom hovořili, ale posluchačka Martina se na to ptá, tak jestli by si to mohl ještě rozrosto. Co říkáte na to, že pan ministr vnitra se nechce omluvit SPD za urážlivá slova? Je to normální? On by se přeci měl omlouvat za to, že vůbec je ve funkci, když zakázal dozimetr. Posluchačka Martina. Právě to jsem chtěl říct, že jako když je natolik splachovací, že prostě i ten dozimetr s ním nehne, za což by padla celá vláda kdekoliv v nějaké jakž takž demokratické zemi. Možná i v řadě afrických zemí. A u nás jako se jede dál močálem černým podél bílý skal, tak potom nějaká omluva, nějaký partaj, která ani nemá dost hlasů, aby nějakým způsobem ovlivnila ten parlament. Proč by to dělal? Já jsem si vždycky myslel, že neexistuje horší ministr vnitra, než byl Hamáček. Mýlil ale jsem se. Ale může být hůř, Vladimír. Ano, Parkinsonovy záhony. Ano. Jo, nikdy není tak špatně, aby nebylo ještě hůř. Protože to, co předvádí tenhle ten člověk, to je opravdu něco neuvěřitelného. Ale tak on není výjimkou z těch ostatních členů vlády, přiznejme si to. Zas mu nepřikládejme takovou výjimečnou pozici. Jiří, prosím tebe, je vůbec ještě ve vládě ministryně pro vědu a výzkum Langšádlová? Naposledy jsem ji tam ještě viděl, teda v parlamentu, ale ne v vládě, ale je tam. No. Já, že jsem o ní od té doby, co byla ustanovená vláda, neslyšel ani jedno jediné slovo. Jo, jednou vystoupila plameně, nadávala na Babiše, ale jinak to je něco hrozného, co tam jsou za lidi. Jo, tenhle ta paní, to samý, jak funguje ve sněmovně pan předseda Pirátů Bartoš, ten taky je takový neviditelný. Ale ne, tak ten občas jako vystoupí s nějakým plamenným projevem proti Tomiovi nebo proti SPD nebo prostě vůbec jako proti alternativně. Ale já myslím, že ze svý... Dobře, on aspoň
On aspoň se netají s tím, že to je ultrasocialista, že? Mm-hmm. Ale já myslím, jestli vůbec mluví někdy k věci o svým rezortu. No, většinou vykládá, jak to tam všechno perfektně funguje. Ovšem výsledek je, že to tam perfektně nefunguje. Takže jako s tou digitalizací opravdu on se s tím vohání, vytvořil si z toho krásný korejtko, ale skutek utek a teď, když se podíváš, prostě to, co všechno už dávno mělo fungovat, co mělo být propojené, ty státní správy a takový, tak to ještě nefunguje. Takže škoda slov. Poslední dotaz, který je ode mě. Jiří, co chystáte za akce jako SPD, teďka jestli máš povědomí, v té kampani do eurovoleb? Já vím, že chodí kandidáti jezdějí, ale jako myslím celý SPD, jestli nechystá nějakou demonstraci nebo nějakou velkou spolu. Budou besedy s těma lídrama vlastně do europarlamentu a samozřejmě chystá se velká akce, která by měla proběhnout někdy koncem května, jestli si dobře vzpomínám, a tam už by to mělo být jako opravdu velký. Předpokládáme, že tam budou i zahraniční účastníci, takže tam jako určitě koncem května by to mělo, být. Jo. A to bude zase Václavák a bude to ze všem všudy prostě. Jasný. Bez párků, bez piva teda samozřejmě, ale... to si tam můžou lidi koupit někde jinde. No takže... Volební guláš asi dělat nebudem, mám takový den. No, tak... Jirko, díky, že jsi si na nás udělal čas, máme 9:00, čekají další pořady. Tak ať se vám... Já děkuju za pozvání. Ať se vám vaše práce daří, no a za nějaký čas já se ozvu, ano? Já děkuju moc, bylo to fajn a já bych chtěl říct jednu věc, jak pořád opakuju takovou tu mantru, že jsme hnutí potulných kazatelů, tak já doufám, že z našich posluchačů budou další potulní kazatelé a budou nám pomáhat nazbírat podporu takovým způsobem, aby nedošlo zase k tomu, že 7-8% hlasů propadne někam úplně jinam pod tu volitelnost, ale že budou přemýšlet lidi a budou přemýšlet, aby volili někoho, kdo má šanci se jak do toho europarlamentu dostat nebo do senátu, aby nedošlo k tomu, že zase prošvihneme možnost jako minule, když jsme mohli vyměnit třetinu senátu a lidi zase zvolili lidi jako Růžičku, Lásku a Vystrčila a takovýhle, tak že tentokrát budou přemýšlet a skutečně jako tam zvolí lidi, kteří budou na té správné konzervativní straně, aby hájili naše zájmy a ne zájmy zahraničních korporací. A to by bylo asi takový to moje nejhlavnější poselství dneska. Takže díky moc, to bylo vážení posluchači všechno. Já děkuju, přeju dobrou noc. Děkuji, taky děkuju a přeju taky krásnou dobrou noc a uzdrav se. Jo, děkuju. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Jiřím Kobzou. No a zítra bude vysílat Zdeněk Chytra sám. No a my se uslyšíme pravidelným čtením cyklu. Myslím si, že to bude poslední díl Buditelů a Národního obrození. No a také bude pomalu končit Kruté moře. Ode mne to je všechno, já se s vámi loučím a přeju vám, ať se vám další pořady líbí a vůbec dobrou noc.